s Robertem dohromady a ze kterým máme velkou radost. A zároveň bych za Langhans Galerii vám chtěla říct, že tohle to považuji za takový jasný signál tomu, že tento dům, tyhle ty krásné prostory a snad i ten magický dvorek, že nadále budou sloužit veřejné kultuře a umění. A teď bych ráda předala kolegům tady slovo. Pavlovi? A děkuju moc krát za to, že tahle výstava vznikla jim všem. Hezké odpoledne, tak já bych sem taky chtěl poděkovat, naopak bych sem chtěl poděkovat galerii Langhans, že nám umožnila tady vystavit fotky, které vznikly během natáčení filmu Alois Nebel. A chtěl bych poděkovat klukům, že se toho zhostili. Celý to vzniklo trošku jako mimo děk a v podstatě my jsme u tohohle filmu jsme si řekli, že vlastně nebude žádný fotografie z natáčení, protože ten film je kreslený a žádný fotografie nikdo nebude potřebovat. A Dušan přišel jednou natáčení, začal fotit a fotil a nikdo ho nekontroloval a takhle to dopadlo. Doufáme, že to je takový další výběžek tohohle filmu, který přesahuje do muziky a do fotografie, do výtvarného umění, tak mám z toho radost a děkuju klukům. Film a Tománek do toho patří. Když nějaký vlivný americký časopis napsal o režisérovi filmu, že o něm ještě uslyšíme. Já jsem trémista, se omlouvám. Že o něm ještě uslyšíme, mluvím nějakou, já říkám o Tománkovi, tak ještě uslyšíte. Tam na noru toho času v New Yorku, teď je tam asi o 6 hodin méně, měl včera v noci, kdy my jsme absolvovali na hlavním nádraží, oslavu po premiéře filmu Alois Nebel, intelektuální výron, jak to sám nazval, a poslal nám přímo pro dnešní vernisáž aktuální text. Tak já se ho dovolím přečíst, není dlouhý. Dobrý večer. Příprava filmu Alois Nebel trvala 5 let. Existují různé teorie, proč tak dlouho. Většinou to vysvětlují tím, že převést komiksovou trilogii do filmu a hranou akci do animace byl náročný proces. To je asi pravda, ale já mám svou vlastní teorii. 5 let se naivní debutující režisér Luňák přel s ostříleným producentem Strnadem o to, jestli návštěvníci kin vědí, co se dělo po válce v Sudetech a v listopadu 1989 po celé naší republice. Luňák lidem věřil, Strnad byl skeptický. Jednou si kvůli tomu dali dokonce páku. Strnad vyhrál. Ale Luňák tvrdil, že se Strnad držel stolu. Dneska už víme, že se Strnad stolu nedržel. Držel se faktu. Lidi naprosto netuší. Což asi tušíte sami. Ani titulky jim v tom ve filmu nepomohly. A fotografie Dušana Tománka, které vznikly během natáčení, už jim v tom nepomůžou vůbec. Ty dokonce ani nevypadají jako z toho filmu. Režisér a producent se přeli o základní vzdělání a Tománek si zatím dělal úplně, co chtěl. Vytvořil si svou vlastní verzi Nebla, svůj vlastní přízračný nebelovský svět. Animátoři ale všechno, co se na place dělo, stejně překreslili, takže to asi ani nikomu nevadilo. Naopak, jak píšu tady v textu na stěně, tedy tam v textu na stěně, fotky prý přidávají třetí, výrazně tománkovský mezisvět k tomu, jak se ve filmu s mocným efektem prolínají animace s předtočeným materiálem a Eisenboňákovi přerody s jeho realitou. Kdy se film odehrává, se mu občas vracejí ti další zuboženci, jsou svěřenci socialistické. Ti další zuboženci jsou svěřenci socialistického blázince, kam se často uchylovali lidi, kteří se chtěli vyhnout v 80. letech vojně, práci nebo režimu obecně. Byl po cestě na čerstvě po revoluční hlavní nádraží, které právě od doby, co padla totalita, funguje víceméně stejně ústavně.
A ta třetí skupina zobožených lidí je štáb. Třetí skupina zobožených lidí je štáb, unavený neustálými spory režiséra a producenta o to, jestli se blondiák Roden nemá pro jistotu na začátku filmu představit jako němý Němec němý. Přeju vám hezký zážitek z New Yorku, Michal Nanoru. Než vás pozdraví autor fotografií Dušan Tománek, tak vám chci říci, že zde také poprvé dnes máte možnost čapnout tuto knihu, kterou připravili společně s Robertem k vydání a je tady za úžasnou slevu, asi za poloviční cenu, takže si ji můžete koupit. Když si ji koupíte, podpoříte producenta filmu, investora této knihy, Pavla Strnada. Předávám slovo Dušanovi. Dobrý večer, děkuji, že jste přišli. Užijte si večer, díky. Výstava je zahájena.